Takže ahoj, já jsem Jinko, vítám vás u dalšího videa na kanále Persi.cz. Tohle bude informačka, kterou jsem už sliboval v popisku videa toho vlogu. Ten vlog je, jak zní název, tak ho fakt neberte vážně. Chtěli jsme se jen tak ukázat vlastně, jak vypadáme teda, jako takový představení. A teď bych chtěl jako říct, co budeme vlastně natáčet. Budeme na tomhle kanále natáčet tedy videa z her a už třeba dvě ty herní videa už na tom kanále jsou. Je to Slenderman a Minecraft Skyblock. Ve Slendermanu bychom určitě chtěli pokračovat. Píšte třeba, jaké díly by se vám líbily. Třeba Sanatorium, Hospic, Forest a tak dál. A v tom Skyblocku, jak jsme zjistili, tak prostě ten Minecraft, tak nějak jako lepší je pořád točit jiný hry, nějak nám to došlo. Takže možná, že spíš tam bude něco z jiných her než z Minecraftu. Každopádně ten Minecraft bychom tam chtěli udržovat, ačkoliv třeba ze začátku tam moc není a asi ze začátku ani moc nebude. Každopádně doufám, že ta texty se schopí a bude to natáčet nějak pravidelně, což bychom chtěli natáčet ty videa pravidelně. CEPA tedy by měl vydávat Team Fortress a teď mi to úplně vypadlo. A Portal, myslím, že říkal, že je natočené, takže to by bylo dobrý. Chtěli bychom nějak ty videa dávat, jako aby tam byly třeba by byly 3 videa týdně, nebo tak. A ještě teda musím říct, že připravujeme něco, co se vůbec netýká her, ale doufám, že se to bude líbit. Připravujeme vlastně takovou sérii scének, která se bude jmenovat Kokos Man. A bude to zábavné, doufám teda, že to bude zábavné, doufám, že se vám to bude líbit. Víc o tom ani neřeknu, vlastně ani nemůžu pořádně určit, jako co to je, co by to bylo za druh pořad. Já to nemůžu popsat, on se to tak jako blbě popisuje. Už s tím popisem jsme měli problém ve videu, když jsme to dělali poprvé, tuhle informačku, protože pro mě to mělo být jako další vlog, ale nějak můj počítač nechtěl přijmout zvuk z mého mobilu, z natáčení, takže jsem se rozhodl, že to načiním takhle na počítač. Já doufám, že jsem na nic nezapomněl a ještě bych chtěl říct, že by nám dost pomohlo, kdybyste nám psali třeba do komentářů pod videa nebo na soukromé zprávy na YouTube nebo na Google Plus, na Persi.cz, třeba co byste chtěli vidět. Když tak nám třeba posílejte nějaký mapy na Minecraft, doporučuji tam třeba nějaký hry, které byste chtěli vidět. Doufáme, že nás budete z začátku podporovat. Bude to pro nás něco jako impuls, třeba nějaký odběratel, nějaký like, když se to bude líbit, že jako na natáčení dál, ale hlavně jako nás to baví, takže doufám, že i vaše tvorba se vás bude bavit. A já bych to tímhle asi ukončil. Tohle video vím, že není moc zábavné, ale slouží to jako informačka, protože to se prostě musí, aby lidi viděli, co od tohle kanálu mají očekávat. Rozhodně neočekávejte nic na bázi debility, že to musím tak říct v tom úvodním vlogu. Takže já se s vámi loučím a nevím, no, takže čau.